Za hezký večer. Tak se Simonou jsme si vyrazili na rande a bylo to moc fajn. Jenomže pak se stalo to, co se stalo. Jak víte, někdo ji po cestě domů přepadl a znásilnil. Všichni jsme z toho byli samozřejmě otřeseni. Později se pak začal spekulovat o tom, že bych to snad mohl být já. Pravdou je, že jsem se v tu dobu asi pohyboval přibližně v těch místech, protože jsem tudy taky šel domů. Ale nezdálo se vám, že nás při tom, když jsme se loučili, někdo zpoza rohu pozoroval? Jak se to ke mně chováš? Jako ke každý druhý, která mi jasně dává najevo svůj zájem. Ale já zájem nemám, rozumíš? Andrea je pěkná ženská a já jsem se hodně udržel. Ale tak to se snad občas stane každému, ne? Jenomže se objevila další znásilněná dívka a ta řekla, že ten násilník nazval Rajdou. Jsi správná Rajda, víš, vždycky připravená. Když ta holka upadla do bezvědomí, tak mi řekla jedno slovo. Rajda. Že prý to na ní zařval ten útočník. No, tak si představte, že jenom tohle slovo ze mě dělá podezřelého. Dobrá, tak pravděpodobně obě znásilnění způsobil jeden a ten samý pachatel. Pravda je taky i ta, že jsem se v inkriminovanou dobu pohyboval přibližně na stejném místě, protože jsem šel tudy domů. Ten chlap, já ho znám. Ležela jsem tam úplně nahá. Bylo to hrozný. On tam byl. Tak druhá napadená dívka mě zprvu za pachatele označila, to je pravda. Ale byla chuděra úplně mimo. A navíc se to taky vysvětlilo. A je to ten, co vás třepat? Viděla vás toho už někdy dřív? Ano. No, to je přece ten od té sanitky, co mě tam našel. Navíc řekla, že pachatel měl masku. Počkejte si, myslíte si, že jako masky nosím někde po kapsách? Asi máš pravdu. Zde někdo být nemůže. Stejně si myslím, že mě Andrea pořád podezírá. Ale to je její názor. Neexistují proti mně žádné přímé důkazy. Všechno jsou to jenom spekulace a dohady. Nebo si snad i vy myslíte, že jsem něčeho takového schopen? To snad ne. Vždyť jsem záchranář. Chci lidem pomáhat, ne naopak. Nebo si myslíte, že jsem psychopat? Prosím, váš názor mě zajímá. Tak hlasujte v tomto článku na webu Ordinace. A jak se vše bude vyvíjet dál a kdo nakonec bude tím pachatelem, to sledujte v nových dílech Ordinace každé úterý a čtvrtek. Těším se na vás.